Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Ahoj, tady je Ražníš a já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2018-2019 a Láskoviny jsem se rozhodl udělat velmi intuitivně na počátku léta. Říkal jsem si, bude to takové pěkné poděkování za 2 miliony shlédnutí tohoto YouTube kanálu. Bude to poděkování za to, že se blížíme hranici 5000 odběratelů, za vaši trvalou podporu, že to je i vlastně díky mým patronům za to, že stále podporují tento YouTube kanál. No a Láskoviny otevřu kartami jak nahoře, tak dole. A já je teď budu chvilinku míchat, abychom se vlastně podívali na to, co je pro všechna znamení inekválního siderického zvěrokruhu stejné v tomto případě. Tady nezapomínejte, že pokud nevíte nebo nejste si jisti, jaké znamení jste v tomto zvěrokruhu, tak v popisku videa naleznete odkaz, který vás přesměřuje na stránku, kde si můžete zadat své iniciále a nechat si vypočítat ten zvěrokruh a tam už to uvidíte. Nebo se můžete orientovat podle vloženého snipu, které bude následovat nebo bude předcházet, záleží na to, kam to vložím. No a potom se už můžete podívat na ty své láskoviny. A pozor, podívejte se na ně podle svého slunečního znamení, tedy kde vám stojí slunce. A pro doplnění si můžete pustit ještě ty láskoviny podle svého měsíčního znamení, tedy kde vám stojí ve inekválním siderickém zvěrokruhu měsíc. Tak, to je čistě prakticky. Nezapomínejte, že si můžete objednávat také videovýklady na mých webových stránkách rajnishpranapati.net. Zase všechny odkazy v popisku videa. Chodilo mi zmínit, že je tu speciální výklad Portrét životního partnera, který tematicky ladí s láskovinami, takže pokud chcete zapracovat na svém vyzařování, na tom, co si přitahujete nevědomě, tak zvolte pro sebe ten výklad. A nezapomínejte, jsem tady také pro vás ve Skype poradně, a to každou středu, nebo ve Skype pohotovosti v úterý, ve čtvrtek a v pátek. No, tak to je, co se té praktické stránky týče. No a já už tady budu míchat, abychom se něco dozvěděli, co je pro všechny společné, pro všechna ta znamení. Jste zvědaví? Tak jo. Vypadla mi tady karta Božský záměr. Princip nahoře je inspirace, princip dole je božská inspirace, syntéza je uzdravení a to uzdravení vede k realizaci toho božského záměru. No, mě tato karta říká, že láskoviny jako takové pro tento nadcházející rok, a vždycky to tak tvořím v létě, takže od léta do léta cirka, tak to berte pro sebe jako inspiraci, ne jako dogma, ne jako něco, co se musí nutně stát. Neberte to vyloženě na jednoho konkrétního člověka, i když samozřejmě, pokud máte životního partnera, tak si můžete podle toho trošičku ten svůj vztah pročistit. Ale protože tady máme to uzdravení jako syntézu a na té kartě máme vícero rybeček, tak vnímejte ty láskoviny ve vztahu ke svému okolí celkově. Nejenom ke svému partnerovi, nejenom ke svému manželovi, ale také k potenciálním partnerům, k platonickým láskám, ke kamarádům, k přátelům, k rodičům. Zkuste si pročistit vlastně ty jednotlivé nitky ke všem těm lidem, jako jsou tady všechny tyhle ty rybičky. A pak mi chodí, pokud máte nějaké konkrétní komplikované vztahy, ku příkladu se svojí maminkou, tak mrkněte na ty láskoviny podle data narození dané osoby.
podle data narození třeba té maminky. Ne proto, abyste se něco na tu osobu dozvěděli, ale abyste vy zjistili, co k té osobě máte dočistit nebo dovyřešit. Když to tak vezmeme kolem a kolem, můžete si pořešit v celku dost svých vztahů, když si projdete ty láskoviny. A já vždycky mám na mysli to, že je dobré si sepsat pro všechny data narození těch osob, které mám rád, a pak skutečně ty láskoviny projít a podívat se do těch míst, aby se mi rozšířil ten úhel pohledu na to, co s nimi řeším, a aby tam mohlo dojít k tomu uzdravení. A jak vidíte, je to o inspiraci, je to o božské inspiraci, kterou máte začít tak nějak praktikovat v tom svém životě, tak to, řekněme, neuspěchejte. Dejte tomu čas. Berte to tak, že když to vyslechnete, nemusíte nutně hned vidět to samé, co já v těch kartách ve svém životě, ale pozorujte v těch nadcházejících měsících, jak se to tam zobrazuje, jak se to tam tvoří. Aby ta karta, nebo aby ty výklady nebyly na první dobrou, aby nebyly prvoplánové, aby to byly výklady, které uzdravují v čase. A možná bude fajn, když se na ty láskoviny podíváte třeba ještě jednou za půl roku a zjistíte třeba, neříkám, že určitě, ale ta možnost tam je, že jste něco předtím neslyšeli, že jste předtím něco nechtěli slyšet. A ono se vám to pospojuje a dojde k tomu uzdravení v tom pravém slova smyslu. Tak si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, váhy. A už tady rozkládám karty, abych se podíval, co pro vás vlastně připravili. Vytáhnu tady jednu kartu z Andělů hvězdného Avalonu. Jednu z jak nahoře, tak dole. A jedno hvězdné poselství. Tak. Mrknem na to. No, vás ale je slyšet. Vy sami o sobě jste v pozici, kdy potřebujete, aby o vás bylo slyšet, jakýmkoliv myslitelným způsobem. Na sociálních sítích, v reálném životě, aby bylo o vás slyšet v práci, aby bylo o vás slyšet doma. Potřebujete být vůdcem, potřebujete být tím, kdo udává směr a kdo se nebojí říct věci, jak je vidí, nehledě na to, jestli to je pravda nebo ne. Takový názor já mám. Takže to je vaše taková specifická energie. A ten druhý, no, to je docela hustý. To je jako docela dost hustý. Že je tu až taková energie jako násilí. Jo, že vlastně to je buď násilí jako páchané na druhých, nebo podvody páchané na druhých, nebo těžké pomluvy druhých, nebo mi chodí, že to jsou i jako nezdravé vztahy, nezdravé závislosti jako ve vztazích, a i mi tam chodí tutlání si věcí jako pro sebe, tajemství, které nikomu neukazuju, protože není úplně čistý. A spoutání, hodně silné spoutání jako s penězi, s majetkem.
Vzhledem k tomu, že to je obecný výklad, tak si budete muset vybrat jedno to z toho, co jsem říkal. Ale pravda je, že já když vidím okovy, tak vždycky už mám na zřeteli pozor, tohle není tak, jak to vypadá, tohle není tak, jak se to zdá. Tak, čím ho voláte? No, tím, jak se k němu vřele stavíte, jak ho vlastně vítáte. Vy vědomně ho pobízíte k tomu, aby se k vám nějakým způsobem měl. Takové dráždění cikády mi to přijde. Dráždění cikády stéblem trávy. A on vás láká tím, jak se miluje. To je až patologická láska sama k sobě. Ve spojitosti s těmi okovami. Jo, že to je vlastně až takové jako vidění sama sebe jako Boha, že tedy tam není prostor jako pro lásku k druhému. Je to teda tvrdý, když to říkám, ale vidím to takhle. Vy to, co přinášíte do toho vztahu, je ochota se stěhovat. Stěhovat za ním, jít za ním světa v kraji. A změnit práci, pokud to bude nutné. Jako jít do takového jako područí mi chodí. Hodně s tím, jak se tady láme to, nebo rozpouští to kopí. Pro lásku jsme někdy ochotni udělat kde co. A co přináší on je, to je zajímavé, oba na koni, že? A on úplně odhlíží od těch stínů, které ho provází a jede si za svým cílem. A vy vlastně ho následujete. Ty koně jedou stejným směrem, akorát vy přicházíte o svou sílu. Vy ho odháníte zamilovaností, srdečností, láskou, to je něco asi, co teda, o co nestojí. A on vás odhání, když si někoho nabrnkne, když si s někým někde vrzne, když takhle. No, opravdu až takhle jednoduše mi to tady chodí, jo? Že promiskuj tím chováním. Na čem vám nesejde, jestli to skončí nebo neskončí. Takže tam je trošku masochismu jako v té vaší polovině vztahu. A jemu nesejde na tom, jestli někdo o něčem něco ví, jestli bude cestovat, nebude cestovat, jestli bude sám, nebude sám, jestli bude komunikovat, nebo nebude komunikovat, nesejde mu na to, co se šíří za drby, nesejde mu na tom, co si druzí lidi myslí, protože tady je tahleta hodně silná zbožštělost sebe sama. A společná energie, no, já musím říct, že to vyplne zřejmě z karty jak nahoře, tak dole, protože tady nepoznáme, kde se v tuhletu chvíli jako nacházíme v tom kole štěstí. Je to kolo štěstí, no, možná vám to tak vyhovuje. Řekl bych, že tohle může vyhovovat komu? Někomu, kdo má sklon k sebeubližování, k popírání sama sebe. Může to vyhovovat. Teď to nemyslím zle, jakože tak, jak to máme nastavení různě, ale je tady cítit hodně jako ta sexuální energie, taková ta prvoplánová, která mě vlastně láká, tahne. On je jako taková ta siréna vlastně, která hučí a vás nikdo nepřipoutal a jako letíte za tím, no. Takže to přináší jako dobré i zlé, no, dobré i zlé. Vidíte, to máme tady jak Sabajela, dva hráče ve dvou polích, jako kdyby hráli tenis, jeden smečuje druhého. Nauč se dělat věci tak, že uvěříš v jejich snadnost a jednoduchost. Vylaď se na svůj život. To je to, co říkám, že vlastně vy tam jako za ním letíte. Takže když se vyladíte na svůj život, ujasníte si, co skutečně chcete, vytvoříte si místo, kam si budete chodit říkat svá přání, tak pak zjistíte, že i když neuděláte nic, že dosáhnete vlastně svého. Tady to je vlastně o nějakém spojení, které není úplně košer, a je to o nevyhovujících vztazích, takže uvidíte, v jakém směru se vám to rozkryje, ten vhled. Nechte tomu prostor, nebo dejte tomu prostor, nechte tomu čas. A teď se podíváme na to, co jsem říkal, jak nahoře, tak dole.
Chybějící vize, což je přesně to, že si máte ujasnit, co chcete a kam budete chodit říkat svá přání. Chybějící vize je něco, co vám chybí a je to záměrné. Jakože to, že nemáte vizi, to je způsobené tím, že se to teď po vás nechtělo a to z toho důvodu, že se měly nějaké věci udít. Ty přízraky představují něco, co není tak jako úplně, řekněme, běžné, ale je to nutné pro zachování nějaké rovnováhy. Má vzniknout prázdno. V tom prázdnu si máte udělat tu vizi a pak přijde teprve to setkání. Mně přijde, že tenhle ten vztah, který se tady rozkrývá, je víceméně vztah dočasný, než přijde někdo, kdo s vámi skutečně má být. A nauč se hospodařit, a to mi potom směřuje do té části obecného výkladu, kde ty okovy jsou napojené hodně na finance a na finanční podvody a na finanční záležitosti, jako jsou dluhy a exekuce a podobně. Takže uvidíte, no, pokud se naučíte hospodařit dobře, no a já vám budu přát, ať se ty věci pořeší hlavně co nejlépe ku prospěchu všech. To je takový moje skromný přání tady. No, tak držím palce. Mějte se krásně. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.